že když chcete třezalku tečkovanou používat proti bolesti, tak je nutné ji doslova jakoby vetřít tlakem, teplotou rukou, vlastně pod kůži, jakoby, jo, že aby prošla těma pórama a v podstatě působila na ty receptory, které potom dávají signál do mozku. Já třeba, kdybych měla říct svoji první pomoc, tak pro mě je to kopaiva, eterický olej, vlastně z brazilské pryskyřice, bývá to z různých stromů rodu Copaifera a ten se dá aplikovat neředěně na pokožku, samozřejmě ne v každodenní bázi, je to opravdu, když mě akutně chytnou bedra třeba. Bolest, ať už emoční nebo fyzická, bude tématem dalšího dílu voňavého Aroma podcastu. Vítá vás Anička a na druhé straně Veronika, ahoj. A já jsem teda rozbolaběla. Anička mě vytáhla z vany natáčet podcast a chtěla jsem si dát zrovna takovou magnéziovou koupel z epsonské soli, protože mě bolí úplně všechny nohy. Ale to jsem ti skočila do řeči, pojď říct, o čem bude dnešní podcast, o bolesti. Veru, nám je to samozřejmě velice líto, že tě něco bolí, ale zároveň super, že si nám dala hnedka první recept, takže nám řekni, jak si takovou lázeň, jak donatáčíme, připravíš. Hele, skočilo mi do ní Karel teďkom, takže si udělám znovu. Já si to dám jenom tak jako nadpas, takže vana je asi do půlky vody a do ní dám hrníček, tentokrát opravdu celý hrníček epsonské soli. Je to úplně jednoduché. Epsonská sůl obsahuje hodně hořčíku a hořčík rozvolňuje svaly, uvolňuje je, takže pokud má někdo takové bolesti, jako je třeba svalovka po sportu, anebo třeba jako já teď, protože se postím a ty svaly prostě jsou stažený, s největší pravděpodobností jsou naplněny kyselinou mléčnou, protože jinak si nedovedu představit, proč to tělo funguje takhle, když se vlastně čistí, že bolí, ale mívají to někteří lidi, tak to magnézium má schopnost to právě rozvolnit a utlumit tu bolest. A je to pecka a je to úplně jednoduché. Můžete si to udělat vlastně doma, prostě si dáte jenom hrníček, nebo půl hrníčku stačí do vany teplé vlažné vody. A do toho si lehnete alespoň na 20 nebo 30 minut. Druhy bolesti, to mi přijde, že je vlastně důležitý počáteční bod, protože ta bolest se taky vlastně dělí na určitý druhy. Já bych asi nejprve začala tím, že máme bolest akutní, což je pravděpodobně teď ten tvůj příklad. Jo. I když akutní bolest může v podstatě trvat až 3 měsíce. A pak se vlastně mění na chronickou. No a je v tom rozdíl zásadní, a to ten, že ta chronická bolest výrazně ovlivňuje kvalitu našeho života a souvisí s ní, a je to tak vlastně i v oficiálních definicích bolesti, to mi přijde jako vlastně velice přelomový i pro to zdravotnické uvažování, že ta bolest není jenom něco fyzického, ale že k tomu patří i ten emoční rozměr. Protože jedna velká nevýhoda bolesti je, že nejde změřit. Přesně tak. I když, Ani, teď jsi mě úplně navedla. Já jsem si kdysi četla takový článek, kde měřili bolesti různých národností Evropanů. Jak vnímají Evropané bolest. A my jako Slované jsme skončili jako, že jsme takový ti nejtvrdší, nebo my ne úplně nejlepší, na tom byli Seveřané, pak byli Slované, že jako vydržíme hodně bolesti a úplně na spodu toho žebříčku byli Italové. A oni to tam odůvodnili tím, že tady to vnímání bolesti je dáno tím, jak jsou vychovávány děti a jak jsou vedeni k tomu snášet bolest. Tím nechci říct, že by bylo jako dobré přehlížet bolest nebo nějak neutěšit to dítě, ale fakt jsem se nad tím zamyslela, že opravdu někdy, když rodiče řeknou třeba je dobrý, to vydržíš, nic se neděje, tak to děcko se jakoby zatne a prostě není to pro jeho psychiku sice optimální, ale opravdu v dospělosti snáší více bolesti, než prostě takoví ti, co jsou takoví ti rozmazlánci. Rozumíš, jak to myslím, tam jako koukáš úplně, že co to tady povídá. Jo, jako na druhou stranu prostě u těch dětí a myslím, že to zná každý z nás, když máme tu ohlušující bolest, že vlastně opravdu ten náš svět se v tu chvíli smrskne na to odřený koleno u toho dítěte, popřípadě na bolavou migrénu u dospělého nebo nějaký trojklaný nerv nebo nějakou šílenou hrůzu. A ty děti vlastně v těch emocích nejsou falešný, ale
chtěla jsem k tomu přidat to, že to, co má vliv na vnímání bolesti, je zkušenost s bolestí. Mm-hmm. A proto vlastně my dospělí, když si odřeme koleno, tak už tak nehysterčíme, protože víme, že to za chvíli přejde nebo za pár dní. Ale vlastně pojďme se podívat dál, třeba fakt do těch nemocnic nebo mezi starší lidi. A to může být taky různý. Máme pacienty, který celý život chodí na nějaký zákroky a tím pádem je nemocniční prostředí nerozruší, jsou zvyklí, že se jim třeba napichujou žíly a tak dále. A pak můžeme mít opravdu člověka, který tohle zažívá poprvé v 50 a samozřejmě bude víc vyukanej a bude potřebovat víc té péče, jo? Což často si vlastně vůbec nemá kapacitu třeba ten ošetřující personál ani v tom šíleném tempu, ve kterým pracuje, uvědomit. I ta zkušenost s tou bolestí je důležitá. Jo. Já si myslím, že tam už vstupuje taky strach do toho, když už se jako v nemocnici před nějakým zákrokem a to dělá hodně. To je taky takové důležité. A potom po zákroku, no, jak jsi řekla, nedá se to změřit. Je to velice subjektivní, že? Co je bolest? Používají se na to vlastně takové škály. Někdy je to s takovýma obličejíčkama, kde vlastně lidi můžou označit, jak moc je to bolí. Zajímavý na tom je, a já to docela ráda používám, protože někdy lidi jsou přesvědčení o tom, že je prostě bolí záda, ale když se jich zeptám, a jak je vás bolí dneska, tak řeknou, no dneska mě zrovna moc nebolí. A to je vlastně velmi důležité si taky uvědomit, že ta bolest třeba nemusí úplně ovládat celý náš život a že to nemusí být důvod, proč se vzdám veškerého pohybu třeba nebo společenského života. Že je dobrý zaměřit pozornost na ty chvilky, kdy to vlastně nebolí. A ještě se chci vrátit k těm druhům bolesti, protože budeme se určitě mluvit o tom, co jde použít a pro mě třeba bylo zajímavé, když jsem se učila od Madeleine Kerkhoff, že máme tu nociceptivní bolest, což je to, že, že uvedu tenhle příklad, protože u toho se vždycky začne každý šklebit a to je přiskřípnu si prst do dveří, to znamená, když si to představíte, tak známe, že prostě ten receptor dostane nějaký signál, vede do mozku, že to bolí jako blázen, ale já chápu, že to bolí protože jsem si přiskřípla prst do dveří nebo jsem se řízla v kuchyni. Ale ta druhá část té bolesti je ta neuropatická, což je vlastně, že je nějak narušený to nervové spojení a vlastně tam neexistuje ta příčina. Je to prostě častý třeba vedlejší účinek chemoterapie. Jo? A to je právě takový jako brnění, mravenčení, velká přecitlivělost. Ty lidi si třeba nejsou schopní na nohy ani obout ponožky. A tam je teda každá rada drahá, ale vlastně hnedka teda taky vložím koupel, protože na to jsou výborný uhličitý koupele, kdy vlastně nasypou 2 složky do vody a zreagujou tak, že vytvoří to CO2, která pak způsobí, že se třeba to chodidlo, pokud se to dělá na chodidlech, líp prokrví, prohřeje a může to taky velice ulevovat. Ale pořád to ještě není vlastně s bylinkama, ani ta Epsom salt school, že jo, není s bylinkama. Není, ale je to přírodní prostředek pořád. Jenom mě prosím tě řekni k té uhličité soli, nebo ne soli, koupeli. Jak to je? Je to formou nějaké soli? Je to jako prášek? Nebo jak to vypadá vlastně? Dostanete pixličku, ve které jsou vlastně 2 ty prášky. Jeden jemnej, to je vlastně soda, ta se tam dává nejprve, pak ponořím nohy a pak se tam nasype ten síran hlinitý. A od té doby se nesmím hýbat, protože bych si veškerou tu CO2 vyvětrala na tu hladinu. Takže když se nehýbám, tak ono to začne fakt šumět a kdo se poctivě nehýbá, tak pak vidí na té hladině úplně takový sandálky z těch prstů, jako vlastně se to přes ty prsty nedělá ta pěna a krásně se ta CO2 všechna drží pod hladinou. Lidi znají ty uhličitý koupele třeba z lázní, ale to jsou takový ty vaky a to je vlastně jako jiný princip. Toto si opravdu můžete udělat doma, můžete si to dokonce udělat i celotělový, akorát samozřejmě tam už se té CO2 jako uvolňuje hodně, takže je potřeba tu vanu přikrýt třeba nějakým prostěradlem, abyste to nedýchali, protože to byste mohli omdlít. Čili máme o tom i článek vlastně na blogu a je to fakt moc zajímavý. Madeleine se to učila v 90. letech v Bulharsku na těch pobřežích, kde jsou dneska hotely, tak žádný hotely nebyly a byly tam právě tady ty vodoléčebný různý zařízení a ona se tam tady to umění, který pak přetavila v tu aquacare, aquapéči,
naučila a dělá s tím fakt hodně přilomové věci, dokonce už o tom přednášela asi před 2 lety na konferenci integrativní péče v Římě, takže opravdu to je věc, která je zavedená i do toho zdravotnictví. Cool. To zní úplně dobře a v podstatě jednoduše. Ať neodbíháme od těch našich voňavých složek, tak mě vlastně moc zajímá, čím se třeba namažeš, nebo čím se necháš namazat. Ty by mě někdo namazal. Já bych tě hnedka namasírovala. Jo, to by se mi líbilo. Tak já si určitě vezmu třezalkový olej. Já jsem nad tím už dneska přemýšlela, když jsem měla klienty, čím se právě namažu. A já mám strašně ráda takovou kombinaci třezalka a arnika, promíchat to. A úplně nejradši, aby to bylo nejúčinnější, tak já si udělám takový, já tomu říkám falešná emulze. A to znamená, že já si vezmu třeba třezalkový olej, macerát, a místo macerátu arniky tam dám tinkturu. Ono se to spolu nemísí, ale když se to protřepe a i hned aplikuje, tak se to mnohem lépe penetruje do kůže díky tomu alkoholu. Ta arnika je jednak proti bolesti, je protizánětlivá a ta třezelka uklidňuje taky jako nervy, nervové receptory. A vlastně když se fakt vetře do té kůže, a to je dost důležité, to bych chtěla zdůraznit, že když chcete třezalku tečkovanou používat proti bolesti, tak je nutné ji doslova jakoby vetřít tlakem, teplotou rukou, vlastně pod kůži, jakoby, jo, že aby prošla těma pórama a v podstatě působila na ty receptory, které potom dávají signál do mozku. Ono to vlastně funguje tak, že oni jakoby dají tomu receptoru zprávu, hele, vyřiď mozku, že to nemá bolet, a ten nerv vlastně projde přes talamus až do té mozkové kůry a vyřídí tam tu zprávu, jakože hele, teď je tam prostě nějaký prostředek, který ti vzkazuje, že máš trošičku jako utlumit a nemáš tu bolest tolik vnímat. Protože mně se líbí, jak jsi to říkala na začátku, ta bolest je hlavně o tom, jak ji vnímáme, o tom, jak ji vlastně, jo, jak ji vědomě bereme, protože můžete si toho i všimnout, že když máme někdy bolest, ale soustředíme se na něco úplně jiného, třeba si čteme knížku a úplně se zažereme do příběhu, nebo se díváme na film, nebo si povídáme s někým, tak najednou na tu bolest trošku zapomeneme, že? Ale potom, až se zase vrátíme k té bolesti, tak si uvědomíme vlastně, že nás něco bolí, protože ta bolest je vlastně fakt jenom signálem receptorů do mozku a mozek to vstřebává a dává vlastně zpětně zprávu, že něco není v pořádku. Protože bolest jako taková je v podstatě dobrý sluha pro naše tělo a pro naše vědomí, pač nám říká, že na něco si máme dávat pozor, že něco je pokažené v našem těle, něco není prostě úplně tak, jak by mělo být. Že já jdu do třezalky a arniky. S tím souhlasím. Je vlastně jeden z těch triků, jak pracovat nefarmakologicky s úlevou od bolesti, je právě to odvedení té pozornosti. A proto může být jako velice účinná i práce s dotekem, ale právě ta masáž není žádná relaxační, kde by se opakovaly ty pohyby, ale často se mění. Mění se nečekaně, takže není tam třeba ani stejný počet, že 3krát udělám kroužek, 3krát udělám vtírání a pak 3 minuty držím, ale vlastně často se to mění, protože potom vlastně nechce, musí ten klient věnovat pozornost té masáži a opravdu ten subjektivní věm z toho strašně mě to bolí, jsem někde, protože to se měří na škále od 0 do 10, jo, tak jsem třeba někde 6-7, může klesnout na 4, což je na pár minut. A ty si nakousla třeba ty pooperační nebo pozákrokové bolesti a na to jsem četla zajímavou studii, tomu vlastně se říká hyperalgézie, přecitlivělost na bolest s cedrem. Bohužel v té studii nebylo uvedené, jakým způsobem ho aplikovali. Já si myslím, že to ale bylo fakt inhalačně jenom. Jo? A ten cedr snižoval u těch pacientů to vnímání té bolesti po té operaci na 30 minut až 6 hodin. Takže třeba v těch eterických olejích máme fakt jako veliký pomocníky. On vlastně ten cedr ovlivňuje i fungování endokanabinoidního systému, který je právě uvolňující. A asi všechny, kdo nás někdy fakt jako bolelo něco hodně,
tak víme, že úplně uvolněný v tom člověk jako být nemůže, že to je taková často křeč, stažení. A když ta bolest trvá dlouho, tak často třeba tomu místu uhýbáme a způsobíme si bolest ještě vlastně v jiný té části. Takže já třeba, kdybych měla říct svoji první pomoc, tak pro mě je to kopajva, eterický olej, vlastně z brazilské pryskyřice, bývá to z různých stromů rodu kopajfera a ten se dá aplikovat neředěně na pokožku, samozřejmě ne v každodenní bázi, je to opravdu, když mě akutně chytnou bedra třeba a může se tam dát i poměrně velké množství, klidně na celý ty bedra i 10 kapek. Ona ten olej fakt udělá takový jako film. Vy tenhle film zakryjete bavlněnou látkou, já na to používám ráda plínky čtvercovky po dětech, a tuto látku zahřejete, jo, buď nahřívacím polštářkem, termoforem, nebo docela fajn je si dát do nějakých ponožek velkých sůl, nahřát to v troubě, anebo prostě vyfénovat, když nemáte nic jiného, přes tu látku, tu kůži. Ty pory se otevřou, ta kopajva krásně vleze dovnitř a pak, když tu zahřívací proceduru ukončíte, tak vlastně celé tělo obalíte ideálně nějakou vlněnou šálou a tohle si můžete vlastně až 12 hodin nechat přiložený. A z mé zkušenosti opravdu po 10 minutách už je poznat jako rozdíl. Pokud byste potřebovali jako používat tu kopajbu nějak víc často, tak se dělají směsi fakt hodně koncentrovaný s ní na velké bolesti až 40%, protože chtěla bych říct, že přestože my tady v podcastu hlásáme tu bezpečnost, tak při úlevě od bolesti to většinou v těch nízkých dávkováních typu 1% nefunguje. Takže úleva od bolesti je určitě něco, kde musíte znát bezpečnost základů a pak se naučit vlastně ty pravidla porušovat. Ale není to o tom se na to vrhnout hnedka jako někde šipkou, ale jenom vědět, že pokud jste třeba někdy zkoušeli se něčím namazat a mě to nedělá nic, jo, tak může to být tím, že to dávkování nebylo vhodně zvolený. Jo. Než jsme začali nahrávat, tak jsi mi zrovna říkala, že teď máš klienty sportovce, takže ty jsi velká odbornice na bolesti svalů a kloubů. A teď se mě nedávno někdo ptal na kafr, tak mě vlastně zajímá, jestli ho používáš, protože já třeba moc ne, mě nějak prostě nepřirostl k srdci, mám ho ve své sbírce a když někdo fakt přijde s něčím akutním, tak ho tam třeba přidávám, ale zajímavý pro mě, že to pro mě není jako vlastně olej první volby na bolest. Já ho taky nepoužívám. A on se dá ale i nahradit. On se používá hlavně proto, že obsahuje složku, která se jmenuje paracimen a ten paracimen je analgetický a fakt jako působí poměrně rychle a dokáže, neřeknu teď kolik hodin, to bude asi spíš taky individuální a podle aplikace, ale když ho zředíte s rostlinným olejem a tady třeba v tom případě já bych eterický olej dala rovnou třeba do macerátu třezalkového nebo do macerátu arnikového a s tím masíruju klidně, tak tyto oleje, které obsahují paracimen, jsou opravdu silně, můžu říct klidně silně analgetické. Takže oni opravdu zjemňují bolest, ať už je to křeč po sportu, ale ať už je to třeba i nějaké problémy kloubů, nebo když prostě někdo se cítí takový rozlámaný. Jo, zkrátka tlumí tu bolest. A jak už jsem říkala, dá se nahradit. Ten paracimen je obsažený třeba i v tymiánu, chemotimol, s tím ale opatrně, to je celkem jako opravdu silný eterický olej. Najdete to ale třeba i v kmínu, jo, v kmínu klasickém. Potom, kde ještě ten paracimen je, on je obsažený i v jiných eterických olejích. No třeba si vzpomenu ještě. Nicméně určitě super je třeba i taková ta běžná levandule, to je taky jemně analgetická, dá se použít. A za mě je úplně super třeba i máta. Jako máta peprná. Já bych tady ty dvě vypíchla, jako levanduly s mátou, třeba na bolesti hlavy. A to z jednoho prostého důvodu, že bolest hlavy je často takovej rychlej nervový zánět. A na to je ta levandule úplně výborná. A mentol vlastně funguje
jako chladivej, aktivuje i ten trigeminální systém, aktivuje receptory chladu, takže to taky může být u té bolesti příjemný. A právě ten princip fungování té máty peprné už při inhalaci, takže ani není potřeba se tím natírat, je, že udělá něco podobného, jako jsi mluvila předtím o té třezalce, on vlastně jakoby vypne ten receptor té bolesti. Takže je to taky velmi účinný a myslím, že u těch bolestí hlavy je hodně důležitý zvýšit to sebevnímání, začít si všímat, kdy se mi ta bolest rozjíždí a v tu chvíli můžu ještě pracovat s bylinkama. Ve chvíli, kdy si všimnu, že mě bolí hlava, když už je mi na zvracení a zvládnu být jenom ve tmě s hadrem na hlavě, tak každá bylinka drahá, jo? Za mě to je vlastně trošku pozdě a na to máme zase pak ty léky. Ale chci se vrátit k těm svalům, protože blíží se lyžařská sezóna a spousta z nás již nemá kondičku jako dříve, přesto si chce zasportovat a dá se něco použít, Veru, preventivně, když třeba vím, že mě bolívají svaly nebo kolena, můžu se něčím namazat předtím, než jdu na ty lyže třeba? Tak tam to bych třeba zvolila něco prohřívacího. Zkrátka, aby se ty svaly opravdu jako prohřály, aby nešly stuhlé na tu sjezdovku. A to mám třeba osvědčený takový klasický rozmarín. On dokonce i jako nakopne a je to taková rostlinka nebo i takový eterický olej, který vás jako prohřeje a rozvolní ty svaly, jo, protože je silně prohřívací, prokrvující, což je dobrý, protože ty svaly nejdou jako stuhlé do akce. A pak je tam taková klasika, třeba zázvor, výborná věc. A na zimu já bych úplně doporučila, když si ho dáte třeba i do sezamového oleje a potřete si s ním třeba nohy a doporučuji i chodidla těm, co jsou zimovřiví, tak on fakt tak strašně prohřívá, že ucítíte, jak se u vás uvnitř těla dělá teplo. Jo? Takže jako úplně obyčejný zázvor. To si musím udělat, protože mě netopí topení v autě. No, a vždycky, ale fakt než dojedu do Brna, tak mám úplně zmrzlý nohy. Ten, jako fakt, zázvor je v tomto pecka. A pak jsem si vzpomněla na ten další olej, který obsahuje ten paracimen, a to je kajeput. A ten mám velice ráda používat i třeba před sportem nebo po sportu, protože on je jednak analgetický, ale je i prohřívací a zároveň působí na dýchací cesty. Takže je takový jako celkově vám dá takový druhý dech a vy jste takový jako nakopnutí do akce a o to jde před sportem, jo, být v podstatě jako, já nemůžu říct, že ty eterické oleje vám nahradí stretching, jo, to ne, ale opravdu jako prohřejí to tělo, nejdete stuhnutí a to je velká výhoda, takže to by se dalo, ale jinak jako preventivně to je těžko říct. Preventivně asi bych nepoužívala ani byliny, ani eterické oleje. Jako preventivně. Víš, že spíš je měla třeba u sebe. Určitě, já mívám teda fakt skoro všude u sebe malinkou lahvičku arniky. Ať jdu na kole, ať jdu na lyžích, ať jsme v autě. To je pro mě bylinka první pomoci, pokud se mi stane nějaký úraz typu vykloubím si nohu nebo vymknu si kotník, úraz jakože přiskřipnu si ty prsty do dveří nebo já nevím, spadne mi něco na prst. Pokud se ta arnika aplikuje okamžitě, tak opravdu se vám neudělá ani hematom a přestane vás to okamžitě bolet. To zní úplně hrozně zázračně, ale fakt ta arnika tak funguje. Ale musí být aplikována fakt jako bezprostředně po tom, co se vám to stalo. A ona fakt funguje tak, že naprosto vypne ty receptory a necítíte bolest. No a jinak vědomí, jako fakt se nastavit, aby jsem nedávala té bolesti moc velkou pozornost. A to taky funguje dobře. To, o co nám jde, když trpíme čímkoliv v životě, je, že přeze všechno, že třeba i se to naše onemocnění nedá vyléčit, nedá se ho zbavit, tak můžeme pečovat o tu svou kvalitu života, anglickým slovem well-being. Mm-hmm. A já bych tím pádem ráda využila ten prostor k pozvání na naší aromakonferenci, protože v březnu
já teďka můžu začít tím datem té konference, která bude 28. až 29. března. Jejím tématem bude aromaterapie a well-being. A jsem moc šťastná, protože tento týden jsme konečně mohli zveřejnit, že budeme mít hosty z Ameriky. Přijede psychiatr Florian Birkmayer a koučka Katy Skipper, který mají velký projekt Aromagnosis. A kdo rád poslouchá podcasty v angličtině, tak Florian i Katy byli hosty mnoha podcastů, takže určitě si vyhledejte na těch platformách, je to fakt s nima moc zajímavý povídání. A nechci právě zvát jenom na tu konferenci, protože tím, že přijedou z Ameriky, což je určitě výjimečný a nebude se to opakovat, tak ten program bude vlastně veliký a začne už ve středu 25. března. A dotýkám se toho teda hlavně proto, že opravdu ta psychika je velice důležitá v úlevě od bolesti a zároveň ta bolest v podstatě může být i něco jako trauma velký. Takže začínám tím workshopem, který bude 25. března na téma aromaterapie a trauma, který povedou oba dva, jak Florian, tak Katy. Ve čtvrtek 26. března na to bude navazovat workshop s Katy o menopauze. Oni oba dva pracují s Jungovýma teoriema a analýzama a filozofií, takže ona se na tu menopauzu dívá přes tenhle úhel pohledu, jako práci s archetypem, práci se stínem, takže je to veliká transformace, když provází svý klientky. V pátek 27. března bude zadarmo jarní takový pop-up Aroma Jarmark v Kunstu. Bude to prodejní jarmark s přednáškama. Může přijít fakt kdokoliv, jenom pokud si nás chcete omrknout. A Katy s Florianem by tam měli mít svoje výrobky. Oni žijou v horách v Novém Mexiku a určitě ještě o nich budu hodně mluvit, protože fakt jsou to velmi zajímaví lidi. A pak v sobotu ráno teda zahajujeme tu konferenci, registraci už jsme spustili, do konce ledna je Early Bird cena. V sobotu budou celý den přednášky, přijede z Francie Magali Lerasse Gerard. Online se k nám z Velké Británie připojí Helen Nagel-Smith, autorka knížky Aromaterapie a Aroma a trauma. A v neděli pak budou menší workshopy vlastně ve skupinách, takže bude to fakt taková intenzivní doba v Brně, aroma doba. Ale já jsem za to fakt moc ráda, protože nebylo jednoduché vlastně to zařídit a o ty náklady se dělíme vlastně s Českou psychedelickou společností, protože Florian je průkopník práce s eterickýma olejema v psychedelických terapiích. Věřím, že posluchači už na to narazili. My Češi jsme v tom velcí pionýři a máme už hodně klinik, kde se pracuje třeba s ketaminem a má to obrovský úspěchy u lidí, třeba s opakovaně neléčitelnýma depresema. Takže je to velice zajímavý téma a ty vůně tam hrajou velkou roli, jako kotva třeba, nebo jako nějaká cesta, jak se vrátit k příjemnému prožitku. Takže musela jsem to říct, protože se na to moc těším a myslím, že ten well-being jako fakt patří vlastně do každé oblasti, ať už se zabýváme právě tou bolestí a pracujeme třeba jako fyzioterapeuti, tak pokud zrovna máme klienty v domově seniorů třeba, nebo prostě normálně klienty v soukromé praxi. Já si myslím, že úplně kdekoliv, nejenom u klientů, že třeba i doma, jo. Já si pamatuju, já jsem byla teď navštívit babičku na Moravě a kamarádka mě požádala, jestli bych ji namasírovala, tak jsem si vzala lůžko a babička říká, ty jsi byla jako u Petry a já říkám, no byla, šla jsem ji masírovat a ona, proč, ona má nějaký problém? Říkám, ne babi, někdy se chodí na masáže právě, aby se tím problémům předešlo. Prostě jenom to je třeba prevence. Jo? Že mít bylinky nebo eterické oleje preventivně používat možná formou právě zapojování tady tohoto well-beingu. My naštěstí už jsme ta generace, která to pochopila, že tohle je prevence a že to posiluje naše zdraví a naši imunitu a může se tím fakt i předcházet třeba bolestem a úrazům. Protože to tělo je potom takové jakoby pružnější, ale líp reaguje třeba i na nárazy, nebo na cokoliv, nebo na situace, které jsou nám třeba nepohodlné. Protože ten nervový systém se trénuje i na to, jak se uvést do té pohody. No ale já toto nechám na specialisty, ať o tom povídají. Chtěla jsem to jenom zmínit, jak je to ten well-being opravdu důležitý i ve všedním životě. Nejenom v péči o klienty, o nějaké seniory, ale že může lidi klidně zapojit do
nějakého běžného života doma. Jo, udělat si jako mezi sebou. A co se týče té bolesti, aby jsme zůstali u našeho tématu, tak je to nesmírná součást péče, pokud má někdo chronickou bolest. Protože ty si to říkal na začátku, chronická bolest se hodně odráží do našeho života. A je to tím, ať už že nám narušuje spánek, že třeba nemáme chuť k jídlu, jo, jsme takový mrzutí, máme často i kvůli chronické bolesti pokažené nějaké vztahy. Protože řekněme si to na rovinu, pokud vás něco neustále bolí, tak se třeba už i začnete stranit některým lidem, protože třeba nechcete pokazit zábavu, anebo se i vám můžou začít vyhýbat lidi, protože jste mrzout, což je ale úplně, dá se říct, pochopitelné, když člověk trpí na nějakou bolest, že prostě se necítí jakoby tak dobře. A ten well-being je vlastně něco, cítit se dobře, že? Well-being. Takže já myslím, že to je téma i pro všední život. A já myslím, že to je hlavně téma na příští díl. Mohli bychom v bolesti pokračovat a odstartovat právě tím, co jsme trošku nakousli, jak se teda dá ta pozornost třeba od té bolesti odpoutat. Jak se teda dá zlepšovat svůj well-being, když trpím fakt chronickou bolestí. A od toho se můžeme příště odpíchnout a pokud vás třeba při poslechu tohohle dílu napadly a nějaké další věci, na které se chcete konkrétně zeptat, tak nám napište, abychom to mohli do toho příštího dílu zahrnout. Pro dnešek jsme na konci a jsme taky na konci vlastně letošního roku. My se pravděpodobně uslyšíme znovu až v lednu. Takže my vám přejeme všechno dobrý a ať je ten další rok vonavý. Já vám přeju teda všem otevřené srdce a taky mysl, abyste nad věcmi přemýšleli a propojovali je, aby vám dávali smysl, ale taky, aby byly pro vás užitečné a aby se vám líbily ty věci, které děláte. To je hodně důležité. A jinak, Aničko, pro mě jste ještě jako prosím na konec toho podcastu, vy jste 28. března vybrali na tu konferenci, jako že to je Den učitelů, jo? Nebo no. tak dobrý, tak to si budu aspoň podle toho pamatovat. Tak jo, to jsem si jenom tak zase... Protože teď to je takové, já nevím, jestli to je vtip, který všichni pochopili, ale Verča je pedagog, takže... Takže Veru, ano, prostě na počest vás všech pedagogů, který někdy musí z těch žáků pěkně bolet hlava, si myslím. Myslím, ty sobě. Takže jo. Dobrý, tak jo. Je to tak. Já se loučím a těším se v novém roce a pojedeme ještě v těch bolestech, protože to je takové téma, které se dotýká nás všech. A třeba změníme i zlomené srdce. Mohlo by být. Tam se dá taky vykládat. Ale opravdu určitě všichni máte svoje triky na bolest. Já jsem zrovna nedávno od kamaráda dostala výbornou mastičku Mochomůrka konopí kostival. Takže klidně se s náma i podělte o vaše recepty do komentářů, ať se necháme inspirovat. A děkujem, že jste s náma. Děkujem za všechny pozitivní reakce, které se k nám dostávají. A velmi nás to vždycky potěší. Vždycky to jedna vyřídí té druhé. Tak díky a my si teda přejeme, že nás budete poslouchat i příští rok. Jo, děkujeme moc a zdravím Květu Brandt. Zdravíme je obě dvě. Ano, je to tak, to je věrná posluchačka. Že Květuško, moc pozdravů ti posílám a taky sílu z hor. Papa, děkuju. Mějte se krásně.